se posunout začátek výuky na 9. hodinu? Právě tohle byla naše dnešní anketní otázka. Asi ne. Ne, nechtěl bych ji posunout ještě na 7, aby jsme dřív odešli odsud. S tím souhlasím. Já myslím, že není třeba. Asi ano. No jasně. No mně to přijde jako blbost. Radši ne, protože myslím, že by to navržilo docela dost lidem život a nevím, jestli jízdní řády by to zvládli, ten nápor, ale samozřejmě, protože jsem noční sova, tak bych to jakoby osobně uvítala, ale jako učitelka asi ne. A co vy? Já bych chtěla si radši, aby to zůstalo takhle, jak to je. No klidně, tak ono by to bylo, líp by se vstávalo a tak. Já si myslím, že pak bychom museli být ve škole díl než to, takže asi ne. Asi ne, ono je to takhle dobrý. Být díl ve škole se mi rozhodně nechce. Asi jo. A proč? Protože bych měla víc času na spaní. Bylo by to lepší, ale zase bychom tady pak byli dlouho. No to rozhodně ne. Co? No protože bych sice byl o hodinu vzhůru, ale pak bych to stejně prospal. Ne. Ne, nechtěla. Protože dojíždím a doma bych se potom dostala velice pozdě. Víc bych se vyspala, takže já nejsem proti. Já osobně bych to nechtěl. Já v tom žádnou výhodu nevidím. Jo, tak někdy jo, protože nestíhám vstávat někdy. Jo, klidně. To by byl můj sen, akorát teď už s tím nic neudělám, když už jsem u maturity, že jo. Ne, protože bych chodil pozdě ze školy. Ne. No, asi ano, protože já mám problém se stáváním, takže by mi to dost pomohlo. Jo, aspoň bych si mohla přispat, to je dobrý. Nechtěl, určitě ne. Je to akorát 8. A to usiluju už 8 let. Takže raději ne. Zásadně ne, protože logicky. Čím dřív, jako začnete, tím dřív skončíte.